Dneska jsem přepadl starého dětka. Nebylo to vůbec jednoduché. Vylezl jsem ze stvolu, udělal jsem na dětka baf a zařval na něj. Peníze nebo život. Dědek se lekl a sebral jsem mu tenhle ten pytel. Obyčejný pytel? Není obyčejný, jsou v něm samé užitečné krámy. Například náhradní vlasy. Náhradní vlasy? Hmm. To se může hodit. A zrcátko. A k čemu je ten zrcátko? To se do něj takhle podíváš? Mám? Podívej. Z toho zrcátka na mě koukáš, Kennedy chlap. Vypadá jak opice. Ale to jsi ty v tom zrcátku. Já? Takový krasavec? A ještě. Nech si svůj zrcátko. A ještě jsem oloupil jednoho bohatého kupce. Bohatého kupce? A sebral jsem mu tenhle ten krásný náhrdelník. Do poslední chvíle ho držel v ruce. Co tady ho kouníš? Vem si kuře a táhni na strážní skálu. A my si dáme. Narám! Udělej tohle, udělej táto. Tak já taky jenom budu velitel. A pak všichni uvidí. Veliteli, na slovíčko. Já nemám čas, táru na loupežníky. Možná mám něco, co by vás zajímalo. Pánové, se šikovat? A vpravo hleď! Již jsem připraven. Mám pro tebe zajímavou zprávu. Každá dobrá zpráva mě zajímá. Doneslo se mi, že hledáš lapky. No to hledám. Vidíš tu skálu? No, ale tam přece nic není. Mýlíš se. Tam pod tou skálou lapkové sídlí. Lapkové? V tom případě... Pánové! Vpravo v bok! Pochodem, pochod. Vidím kous roztáhnout a potichu připravit útoku na skálu. Nesmí nikdo uniknout. Já bych se mohl vykašlat tady na to hlídání furt. Ať si to hlídají sami furt. To já bych furt dělal. Ah!
zavěří! Pusťte mě! Nezabijem, já jsem nevinný, já jsem v životě nikoho nezabil! Ne, beze mě velitele nikdy nejdeš! Tak zpívej, ptáčku! Utekl tajnou pěšinou do Polska! Do Polska? Teď nám tu pěšinu pěkně ukážeš! Začíná tady a pokračuje tam tím směrem! Výborně! Pustě ho! A rychle jdeme! Kam kráčíš, pane? Já prcho! Já se tady vlastně procházím. Tak to se můžeme procházet spolu. Veliteli, já už nemůžu! Toho nedoženeme! Pánové, snad mě nešálí zrak? On se vrací! Procházel raději opačným směrem. No, ale když přece jenom, kdyby to šlo, já bych... Na něho! Ale přece, kdyby to šlo více dozadu, já bych radši... Ty se mě snad bojíš? No nebojím, já jsem velitel loupežníků. Tak mě polib. Veliteli, to je ale výška. Je, má to za sebou. A myslím, že náš kraj bude od loupežníků osvobozen. Pánové, jdeme to oslavit.